Zdravím všechny pařany, který se dívají na mé kanál, zdraví vás Femlar a vítejte u další epizody z našeho RPG Minecraft všechno na světě, nevím. Prostě vítejte u dalšího dílu tady z toho modpacku. Doufám, že se vám bude líbit, co se dneska bude dít, i když nevím vůbec, co se bude dít. To já doopravdy jako nevím, ale... Máme maso sice, ale... Že by ho bylo nějak extra hodně, to se teda říct nedá, ale nevadí. Trošku to sníme tady, hele, snědli jsme to, můžeme pozbírat zbytek věcí. Super. Takže, a my jsme tady měli mít nějaký věci, měli bychom tady mít nějaký mapy, ale nemůžu je teď najít, kde jsou. Tady jsme měli mít nějaký mapy, co jsme pozbírali. Ale že bych to viděl, to se říct teda úplně jako nedá. Hej, jau. Zabijte je, správně, děkuju. Tady prohledávám, tyjo, tady jsou mapy. Magic map. Tak uvidíme. Máme mapu. Ale nikdy nic nevidím. Máme tady pak další mapy. Celkem 4. Ale zase vidíme úplný prd. Už tady zase nic, to ty vado. Tak mapy nám zjevně nefungujou. Což je dost si škoda, bych si tipnul. Joj, mstělek. Jo, takže bohužel asi máme smůlu. Musíme najít tu Nagu. Tam je teda další ten bordel a já jsem si četl ty komentáře od vás. Takže doufám, že všechno najdem, i když to bude třeba složitější. Tady je toho hrozně moc. Třeba bych udělat čestky, ale to nevím, jak se nám povede. Teď to fakt neskutečně moc, ale přemýšlím, jestli by nešlo. Tak, a to je otázka, tady dolů jít. Protože to bylo i tam a přiznám se, že fakt vůbec jako netuším. Nevím, jak moc si můžu dovolit použít dirt. Tady je septuro otvalé, něco torchberries. To asi můžeme takhle vyhodit, nebo vyhodit respektive dát jinam. Necháme to takhle, ale bych chtěl dost torčku. Co to je? Nahoře je nějaký lapis. Nevím, jestli nám na něco teda lapis úplně bude. Ale podíváme se tam. Lapis lazuli blok. Tak, to beru. Ale zkusíme ho vykopat. Takže prd. Dobře. Chápu. Co je tohle? Nám spadnul jardou. Nevím teda, co to vůbec bude, ale... Doufám, že to bude fungovat jako blok, že ho můžeme někam postavit. Což asi bude, evidentně. Jo, máme tady Firefly Jaw. Funguje to jako osvětlení. Což je super. Jsou dýně. Zkusíme jít tady dolů. Nejsem si jistý, ale asi půjdeme dolů. Chcípnu. Ne, hehe. Vykopej to. Dělej,
Jsme nadechnutý, zaple pán Bůh za to. Tak vypadá to, že tady nic není. Naprosto super. Vykopej to. Dělej! Fuj, table. No, moc nám nezbývalo, jako. Je, vyplavej to. To bylo jako dost o hubu. Naštěstí se můžeme o ně healovat. Fuj, tajksl. To bylo fakt špatný, můžeme se vyhýlovat o naše zombíky. A nebo být idiot a zmačnout úplně jiný tlačítko, než jsme chtěli původně. Tady je další můj. Tak děkuji, jsme vyhýlovaný, máme tady další zombíky, takže můžeme pokračovat dál. Přiznám se, nevím, kam máme jít. Ta magická mapa mi záhadným způsobem nefunguje. Nebo možná funguje, ale nepřišel jsem na to teda jak úplně. Takže jsme momentálně teda ve Firefly Forestu, kde bychom eventuálně si mohli udělat i nějakou menší základnu, protože tady zjevně budeme trošičku něco kutit. A já bych byl rád, aby to vyšlo všechno, ale tady to vypadá pěkně. To je drsný. Co je tohle? No hele, my bychom tady mohli eventuálně udělat místo. Já myslím, že bychom tady klidně si mohli udělat přístřeší nebo něco takového. Tak, dobrá, máme nějaký dřevo, máme. Super, potřebujeme crafting, ten určitě někdy taky mám, máme ho tady. Tak, šup, máme tady crafting a můžeme teď dělat úplně, co budeme potřebovat, co budeme chtít. Já určitě budu chtít k sobě dřevo, aby jsme si mohli, aha, mám tam ještě jeden crafting, ale to nevadí. A uděláme si truhlici. Protože fakt truhlu budeme jí potřebovat. Takže šup a už je tady truhlička, super, ona bude určitě nějaká lepší ještě. Je tady trap chestka, double chest pad, pattern chesta, ne, takže jsou tady jenom tyhle ty chesty. Super, ale to si myslím, že nám nějak moc nevadí, naházíme tam některé věci, co nemůžeme potřebovat, je tady toho docela dost. Tohle chci, magic map, surf, tohle to je nablízko, to si určitě taky nechám. This dagger has slow effect, attack damage 9, to jsou silné věci, když tam tak koukám. Tak, Notes of Pointed Tower, tohle to si taky dáme, ale trošku jinam. Tak, ještě tady jsou nějaký věci, tohle to bych rád, jo, to si nemůžem takhle, jo, můžem. Spavit your inventory, už jsem na to zapomněl. Zase přiznávám se, dlouho jsem to nehrál. Asi tak den, takže musíte když tak omluvit, že to prostě tak moc nedávám. Tak, tady to jsou nějaký věci taky, co můžeme použít. Tak, ještě vyrobím teda nějaký čestky. Minimálně dvě, ale zatím můžu jenom takhle jednu. Tak vyrobíme aspoň tu jednu. Můžeme to otevřít tady, můžeme, super. Tak, ještě to otevřem. Svapnem to s dalším inventářem. A máme tady dřevo? Nemáme, ale máme tady tu stationy, takže můžeme takhle stationovat, tyjo, až se z nás bude kouřit. Teď tam neprojdu, ale. Jsem blbej. Tak, dáme jí tam třeba nahoru. Jaký paterny tam jsou. Máme sand, máme spousty dalších hovadin, který zatím nebudeme potřebovat, takže tam všechno naházíme. Tady ještě materials and you. Co to? V, něco. Něco je v. Vidíte? Mě to nějak... Že mám ruce dopředu.
To moc nehovím, přiznávám se, nerozumím, takže vezmeme si tady axku a... jdeme tady pokácet nějaký stromeček. Třeba canopy tree wood. Je nám to celkem jedno, protože fakt potřebujeme jenom nějaký věci na to, aby jsme se tady mohli zabydlet trošku. Aby jsme mohli fungovat a aby všechno bylo tak nějak připravený a fungovalo. Akorát se přiznám, že tyhle ty moje blbečci mě začínají trošičku vadit. Už to slyším, tak já tak ještě zabedním. Že světlo tady máme. Zabedněný už jsme taky. Nemyslím tím, že jsme blbí, jo, to ne, ale uděláme si ještě dveře. Jau. Já jsem dement. Já jsem takovej dement. Já jsem si chtěl zjít věci a trošku jsem to nedal na nic. Takže, my tady zase dostavíme. Nedostavíme. Twilight Oakwood, ne? Jo, protože tam stojí debil. Tak, tady máme okno. Krásný okno, ale dveře jsem si rozmlátil. Protože jsem hrozně šikovnej. Tak, dobrý, dveře. Prásk. Máme tady dveře, otevírají se, zavírají se, super. Tak, máme stringy, máme nějakou vlnu, já bych si rád udělal. Máme tady stringy a tady, to jsou 4, to nám nestačí, potřebujeme ještě. Máme 2 vlny, potřebujeme ještě vlnu. Tak, jsou tady nějaký pavouci někde třeba? A? Jako, slyším ho tady. Ale nevím, kde je. Tak asi hold smůla. Máme tady pumpkiny. Z toho si budeme muset dělat nějakou menší farmičku nebo něco, takže já si je takhle nakopu. Tou axkou je to fakt rychlý. Děláme si tady nějaký i trošku ležení, ať můžeme v klidu fungovat. Potřeba trošku dohýlovat, tam je slime. Tady nic, co je tohle růc? Co to je? Sticky jsou z toho! To je ale zajímavý. To je zajímavý, to se mi líbí celkem, co je tohle. To nějak divně smrdí. Aha. Tak nic nám to nedělá, jenom to tady prostě smrdí a je trošku horší viditelnost. To je tak nějak asi všechno, co to dělá. Ale koukám, že tady máme i sugarcany, což je naprosto výborný. Takže já si je takhle hned nakopu. Tam jsou další pumpkiny, hele, těch pumpkinů je tady dost. Čau slime. Ještě jeden, zemři, děkuji. Ty pumpkiny jsou pro nás hrozně důležitý z hlediska jídla, budeme muset ještě najít nějaký semínka. Sorry, podkopal jsem trošku strom. Což jsem přesně chtěl. Přesně jsem to tak chtěl. A fakt budu potřebovat ale nějaký semínka. Nevím, jestli nám, hele, máme jedny. Což je teda sakra dvoje. Budeme tady ještě chvíli běhat, budeme hledat semínka. Tak. Jinak pokud víte, kde tu nagu najít, nebo jste to viděli na mapě, kde by se eventuálně mohla nacházet, určitě mi to napište, protože vážně si nejsem jistý. Jak moc to budeme zvládat? 10, takhle, hezky, to je dobrý. Tak, tady jdeme na semínka. Ty chci mít hodně, abychom mohli mít hezkou farmu. Na wheat, abychom si mohli dělat pumpkin pie. Protože ostatních surovin je tady celkem hodně. Podle mého nebude problém, jakmile začnem. Tak, tady další semínka. Semínka.
Kolik máme? Máme jich 9. Myslím si, že můžeme v klidu vypadnout. Můžeme si tam dát i tu furnejsku a můžeme začít pálit aspoň nějaký to jídlo do začátku, než začneme mít neomezený zdroj třeba pumpkinů nebo tak. Jsi ve vodě, ty jsi neškodnej, jsi blbej hlavně. Tak, my bydlíme tady. Moc krásně tady bydlíme, ano. Šup, zavřem. Takže, máme teda nějaký seedy, máme stringy, jsou tady někde pavouci. Ale nevím teda úplně, kde jsou. Jo. Byl tady nějaký pavouk někde, tady něco možná, hele, co je tohle. Bacha, slime! Zabijte to! Že jim to trvalo teda. Ale pavouka jsem tam nikdy neviděl, což je teda obrovská škoda, protože bychom si mohli jinak udělat postel, ale stále nemůžem. Tak, furnejsku můžeme dát tamhle nahoru, jenom jí budu muset v tom bordelu najít. A tady je furnejska. Super. Tak, teď nějaký to nemůžem. Tam nahoru ne. Tak co sem? Tady už můžeme, ne? Správně. Tam máme tady nějaký jídlo, máme tady raw chicken. To tam můžeme asi rovnou nastrkat, nahodíme tam i to dřevo. Máme tady určitě venison někde. Tady je venison steak a nevím, co ještě dá. Stringy nemáme, bohužel žádný. Kosti. Nevidím. I do prčic, ne. No to jde jenom po jen, tak to je blbý pěkně teda. Dobře, ale už se nedá stít, hele, tady ještě raw chicken. Super, už to tady zase začíná vypadat jako u lidí. Šup, hodíme to tam, tady máme teda ty dva stringy, naházíme to asi všechno zase sem, mimo tohodle. To ještě budu chtít a vlnu dám taky sem. Jak jsme na tom, už to bude. Tak a už máme nějaký jídlo, už jsme trošku víc v klidu. Super. Já si osobně myslím, že tohle by mohlo pro tuto epizodu stačit, protože jsme si tady udělali nějaký základní hnusno barák. A je to blízko tohohle divného fortresu, který musím říct, mě hrozně, ale hrozně láká. Takže uvidíme, jak moc dobře nám to pak ještě půjde. Tamhle ještě vidím, by tam měl být skeleton někde. Nikde by tady neměl být skeleton. Ale zase ho tady nikde nevidím. Tak hlavně, že tady má být blbón a není. No zase tady fakt, no není prostě tady nikde. Uhní. Oh. Tady občas se to prostě fakt kousne, no a já fakt nevím jako proč. Ale kouše se to tady celkem často. Hele, tam jsou nějaký berani. S různýma vlnama. To není špatný, protože my potřebujeme nějaký vlny. Tam, čekaj, když se podíváme na mapu, tak to bylo až tady. Tady je ten questing ram, tady. Takže s tím mám asi trošku smůlu, ale jsou tady slepičky. Tak pojď, ještě je teda pozabíme a já se s vámi budu pomalu, ale jistě loučit, protože už jsme tady docela něco udělali. Neříkám, že by to byl nějaký úplně majstrštych, ale něco jsme tady provedli, nějaký věci se staly a myslím si, že by to mohlo už prostě stačit. No nic, každopádně vám moc krát ještě jednou děkuju za to, že jste to zhlédli až úplně do konce. Doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokusíme se to samozřejmě dělat i příště co nejzajímavější. A pokusíme se tady hlavně přežít, protože to zatím je největší problém. Ale už máme nějaký truhličky, máme ostatní věci. Takže si myslím, že to bude celkem v pohodě. Jenom ty sugarcany tady budu muset rozházet, aby nám trošku vyrostly. Takže ještě to takhle zvládnem po cestě si uděláme takovou vlastně skoro hradbu z nich. Takže hele, tamhle blbeček. Dobrý, slajmíci, mrtví, děkuji. Tak šup. Ne, vrať mi to. Tak, máme tady zase nějaký, tady je díra. Máme to co dát, můžeme teda pumpkinu. Tak, jídlo teda budeme mít řešený, máme všechno, už jenom postel budeme řešit, ale to až příštím díle.
Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar a uvidíme se u dalších videí. Čau, čau!